Stvařitelka Harryho Pottera, spisovatelka J.K. Rowling, pobouřila transsexuály příspěvkem na Twitteru, když napsala: lidé, kteří mají menstruaci, přísahala bych, že se jim nějak říká, a přidala několik zkomolenin slova žena. Je nepřítelem transgender lidí ten, kdo trvá na tom, že pohlaví je jednoznačnou biologickou kategorií, a přišel čas revidovat, kdo je muž, kdo žena, a zvyknout si na novou, mnohem širší škálu sexuálních identit? Hostem DVTV je Viktor Hojman, spoluzakladatel organizace Transparent. Dobrý den. Dobrý den. Menstruuje ještě někdo jiný než ženy? Samozřejmě. Kdo? A i lidé, kteří mají bratku a pleš jako já, můžou menstruovat. Já jsem transmuž, což znamená, že vlastně procházím takzvanou tranzicí. A vlastně funguji tak, že beru hormon testosteron, a pokud ho vysadím, tak můžu menstruovat. A na začátku tranzice taktéž. Takže, ale nejen transmuži, ale i nebinární osoby, které se neřadí jednoznačně k jednomu nebo druhému pohlaví nebo genderu, také vlastně se nemusí cítit úplně jako ženy a menstruují. Proč si za tahle svoje slova zaslouží J.K. Rowling tak tvrdou kritiku ze strany trans lidí, která přišla? Ono to není jenom tady tento ojedinělý její tweet, to už je vlastně v duchu takové nějaké komunikace na Twitteru a na sociálních médiích předtím, kdy ona už tu kritiku tak trošku jakoby vyprovokovala a tímhle způsobem už ji opravdu sklidila. Ona ještě dodala nějaký blogový příspěvek teďka, včera asi, a tím už opravdu potvrdila to, že to nemyslí tak moc jako přívětivě k translidem, jak předstírá. Jenom abychom byli fair, mimo jiné píše na Twitteru to, že hodně trans lidí zná a má je ráda. Dokonce I love them by překladu znamenalo, že je miluje. Ano, a to je taková běžná fráze, mám trans lidi ráda, ale jak potom dodává například tady, trošičku jako znevažuje ty snahy o to vlastně přijmout ten fakt, že menstruují i jiní lidé, že ta skupina je větší, a vlastně to nepřijímá na platformě, která nebyla nějak aktivistická. To byla nějaká brožura, která se týkala koronaviru a měla, jenom brala v potaz to, že existují prostě menstruující osoby, a ona měla důvod se vůči tomu vyhradit. Mhm. Ale to není vlastně jenom jediná věc, tam je víc věcí. Mimochodem, já jsem opakovaně použila slovní spojení transgender lidé, protože na webu vaší organizace visí informace, že není vhodné tyto lidi označovat za transsexuály, což je slovo, které jsem v úvodu použila. Proč to bylo špatně? Proč bychom o transsexuálech neměli takto mluvit? No, transsexuál je slovo, které je pořád jako v oběhu u nás. Ale je to slovo, které je poplatné spíše tomu medicínskému pohledu na věc. Protože tam zmiňuje ten slovní kořen sex, pohlaví, takže zase redukuje ten pohled na trans lidi jako na lidi, kteří mění pohlaví, znamená prostě jdou na operaci a tím je to vyřešeno. Ale transgender tematika je mnohem komplexnější a zahrnuje větší škálu osob, a vlastně tím, že taky říkáme transsexuál, je to generické maskulinum, takže budíme v lidech určitou představu toho, jak ten člověk vypadá. A poslední věc, že odkazuje trošku mylně na sex. Homosexuálové a transsexuálové, nejde o sexuální orientaci, ale jde o genderovou identitu. Na vašem webu visí i transparentní guide pro novináře, ve kterém vyvracíte různé z vašeho pohledu mýty. Jako první na tom seznamu figuruje údajný mýtus, podle kterého se lidé dělí na dvě pohlaví. Tak já se omlouvám, ale fyzicky vzato, ono těch pohlaví existuje víc? Ano, i fyzicky vzato, takhle, vlastně dvě pohlaví jsou dvě škatulky. Když budeme mluvit o více pohlavích, budeme zase vymýšlet další škatulky, které tam budeme do toho pasovat. Progres, ke kterému se dostáváme, dostává se k němu i lékařská věda, i věda obecně, je, že to není, nejsou to dva póly, ale je to škála, která se pohybuje z toho mužského do ženského pohlaví. A na té škále je těch stupňů kolik, nebo těch mezipohlaví, nebo jak tomu budeme říkat? Každý z nás nějakým způsobem prožívá ten svůj gender, to, jak se prezentuje, to, jak se vnitřně cítí, a ta kombinace těch věcí může být velká. Já opravdu nehraju na ty čísla, že těch pohlaví je 40 nebo 70. Když se podíváte, ale je to takto v desítkách tedy? Nejsou to jednotky stupňů? Lidé přicházejí s kategoriemi, které jdou do desítek, ano.